Dneska si ukážeme, jak udělat ovocné tvarohové knedlíky plněné tím nejlepším, co zrovna roste na zahradě. Žádné kynutí, žádné složitosti, jen poctivá česká klasika. Jestli vás baví recepty jako tenhle, budeme rádi za odběr. Pomůže nám to a vám už nic neuteče. Začínáme těstem. V míse smícháme tvaroh, žloutky, špetku soli a škrob. Postupně přisypáváme krupici a rukama nebo vařečkou, vypracujeme hladké, nelepivé těsto. Žádné lepení na prsty, jen radost. Necháme ho 10 minut odpočinout, ať si krupice trochu nabobtná. Mezitím si připravíme ovoce. Omyjeme, vypeckujeme, nakrájíme. Švestky, meruňky, jahody, zkrátka co dům a sezóna dá. Teď přichází kreativní část. Z těsta odebíráme menší kousky, asi 60 gramů, sploštíme je na placičku a do každé zabalíme kus ovoce. Pořádně uzavřít, ať to drží. Za chvíli máme 12 hezkých knedlíků připravených na vaření. Ve větším hrnci přivedeme vodu k varu, osolíme ji a knedlíky opatrně vkládáme. Promíchejte, aby se nepřichytily ke dnu. Jakmile vyplavou, vaříme ještě 8 minut. A jsme ve finále. Knedlíky vytáhneme, necháme okapat a teď je můžeme pocukrovat, polít máslem nebo obalit v osmažené strouhance. A nebo všechno dohromady, život je krátký. Díky, že jste koukali a dobrou chuť. Pro více skvělých receptů nezapomeňte dát odběr a like. Nebo navštivte náš web iRecept.cz.